jste přišel sem dneska na tu demonstraci a jaký z toho máte pocit? No tak hlavně jsem chtěl tady potkat přátelé, jako jo, protože vím, že plno mých přátel prostě smýšlí takovým tím správným způsobem, že jo. Samozřejmě chtěl jsem taky říct, jako že nikdo z lidí nechce určitě válku, že jo. To je prostě úplný nesmysl, že jo. Lidi chtějí v pohodě žít, jako jo, a prostě nějak to jako nechápu, tyhle ty věci, no. A mimo jiné jsem tady proto, protože v médiích se nedozvím pravdu, že jo, že má nikdo v českých médiích. Takže to jsem to chtěl vidět na vlastní oči, jak to tady vypadá. Tak asi mnozí víte, já jsem měl včera narozeniny. A jaká média teda sledujete? Alternativní takzvaně, jakoby spíš na YouTube koukáte? Já mám teďka období, že jsem přestal jako sledovat média. Úplně? Úplně, takhle. Sleduju média samozřejmě jako Inovace republiky a tak dále, jako na internetu nějaký takový alternativní. Jasně. Víceméně a tak, ale prostě klasický média, jako televizi, tak to už jsem si nepustil. Možná několik měsíců jsem si nepustil televizi vůbec, jo, protože to mě akorát naštve, jo, protože to jako na to nemám v podstatě nervy, jo, to se nedá poslouchat. Jasně, to chápu. Jak hodnotíte dneska tu demonstraci, jak to na vás působí, co byste třeba řekl, že jako je dobrý, za co se postavíte, máte pocit, že něco třeba by se nemělo říkat, nebo že je to takhle všechno, jak je to, jako takhle nějak by se to mělo nechat? Já mám pocit, že je to takový až příliš taková jakoby atrakce, až příliš takový, jo, já mám trošku jinou představu o jako sdělování nějakých názorů, nebo tak ne, takhle to křičet někde, nebo dělat z toho takový jako a jaká trošku. Je ta představa? Jaká je ta představa? Představa, já nevím, někde si sednout u nějakého stolu a tak jako v klidu si ty věci vyříkat jako nějak, nebo prostě víc názorů, aby tak nějak tohle, že jo, ale pro mě připadá takový příliš to. Ale ještě na druhou stranu bych řekl, že už mám pocit takovej určitý jakoby neprůhlednosti a určitýho takového jako roztříštěnosti, takže mám dojem, že už se v tom přestávám orientovat, jo, trošku. Jo? Myslíte hlavně kvůli těm řečníkům? Nebo ano, kvůli řečníkům a prostě to, protože najednou se začíná objevovat spoustu lidí, jako, jo, který vlastně ani já neznám, nebo prostě jo, ty lidi, který jako vlastně, když začal ten covid, že jo, tak vlastně ani ty lidi je neznají v podstatě a tak dále, tak mám takový pocit, že se může stát to, že nějaký, jako, že někdo vlastně zneužije nebo využije ty situace k tomu, aby se někam dostal, jo, k moci, nebo někam prostě nějak to trošku nějakým špatným způsobem jako využije v podstatě, no. To mám obavy jako takový určitě, no. A teď byste řekněte, co si myslíte o situaci v České republice ohledně vlády a třeba požadoval byste demisi v tuhle chvíli, demisi vlády? No, pokud bych skutečně věděl, nebo věřil bych v to, že je někdo, kdo to převezme nějakým takovým rozumným způsobem a bude skutečně lepší, než je ta dosavadní vláda, jo. Ale samozřejmě tyhle vládě nevěřím vůbec. Jo. To je prostě, podle mě je to jako takovej zmatek nějaký tohle. A myslím, že to nemyslí upřímně s lidma, jako, jo. Protože kdyby to mysleli upřímně s lidma, tak by to dělali asi trošku jinak. Jo. A hlavně si myslím, že všichni politici by měli komunikovat s lidma a naslouchat lidem. A mám dojem, že oni nenaslouchají lidem. Jo. Tahle ta vláda současná nenaslouchá lidem. Jo. A to je velká chyba, si myslím. Jo. Já jsem třeba měl takovou jako naději třeba v těch Pirátech a tak dále. A už nevěřím ani těm Pirátům, protože si myslím, jako, že Piráti mě zklamali taky. Jo, protože oni, podle mě, jak se dostanou ty lidi jako k moci nějak, jo, nebo do určitých těch, tak oni vlastně jako selžou. Jo. To jsou ty lidský povahy takový určitý a tohle. A to je to právě velmi smutný je to, že ty lidi, kteří by měli jít do politiky, tak nechtějí do politiky, nebo nemůžou se dostat do politiky. Jo. Prostě oni chtějí mít klid svůj nějaký určitý, a to jsou lidi, kteří jsou upřímní a poctiví, že jo. A ty lidi, kteří se derou do politiky, tak jsou většinou prospěcháři a to je strašně smutný. A většinou
to je průser, no. Jak myslíte, že z tohohle se můžeme dostat ven? Protože to je problém, totiž nejenom v České, žiju v Británii, tam to mají lidi podobný, že to je lidská povaha, je to v cyklech, vzorcích. Tak tu máme možnost, zvažujete, nebo co myslíte? Víte co, já nevím, no, já mám takový dojem, že... Nebo já mám takovou vizi prostě, že jediná možnost by byla vrátit se k určitým takovým opravdu kořenům, jo. Něco, co bylo kdysi, kdy lidi žili takovým jednodušším způsobem života, jo. Mně se třeba líbí třeba i hippies community nebo něco takového, jo, kde vlastně jako ty lidi opravdu se snaží o to, aby to nějak tam fungovalo, jo, aby si něco vypěstovali a tak dále, aby tam nebyli nějaký, jakmile by tam byl nějaký člověk, který třeba není poctivý, tak by tam nemohl fungovat. Je na ní hned vidět, a to společnosti ano, to vidí. Přesně tak, jo. A takhle by to podle mě mělo fungovat i ve společnosti, v podstatě takovýhle společnosti, jako žijeme my tady, jo. Že by měla by být jako odvolatelnost politiků, který nějakým způsobem zklamali, nebo něco třeba ukradli, nebo něco takového, jo. To by mělo fungovat. A protože tohle nefunguje, no tak to je takový, jako už lidi nevěří v tu politiku. To je právě to smutné. Ten systém vlastně totálně přestali věřit. A plus, jak jste říkal, tak ještě co mi lidé říkají s těm médiím, což je vlastně velmi děsivá kombinace. No a teď lidé za námi křičí tu demisi, ale vlastně kdyby ta vláda dala demisi, tak je otázkou. Nevíme samozřejmě, co bude, nevíme, co by bude, se stalo, že? Ještě ale navíc. Právě, no, že třeba proto jsme tady, že ty přátelé mi a takhle jsme mimo jiné tady proto, protože my se nemůžeme podívat na ty média dneska, že bychom si pustili normálně třeba Českou televizi a pustili si zprávy, že bychom skutečně dostali nějaké objektivní informace. Jo, v to vůbec jako my nedoufáme, nebo prostě není to tak v současnosti, no tak proto jsme tady, aby jsme to viděli takhle jako zblízka. Jasně, to je nejlepší, prostě přesvědčit se. Co se pozitivní na tom je, aspoň takhle ty politici nás dostanou zase zpátky offline, takzvaně, že jo? To je pozitivní věc v negativu. Tak jo, děkuju moc.